Kluci sotva otevřeli, tak je zavřel covid, takže asi to nemělo úplně jednoduchý na začátku. Tak plánujeme, že nás nezavřou znovu. Nezavřou, už ne, už ne, už to, už to nevěděl. To už by asi nespadlo. To už bychom nedali ani. Já jsem náš vyučený kadeřník a mám jakoby pětiletou praxi takhle po bábě. Jo, a ty jste se osamostatnili před tím rokem, jo, nebo? No a to je taková práce poletavá, že no, záleží hodně na kolektivu, takže jako my pár, že si vybíráme samovi. Já spíš si jakoby vybírám kolegy a zaměstnance podle toho, jaký je člověk, než co. Protože toho, ten zbytek se doučí. Toho naučíte, jasně. Ale jaký má charakter, toho nenaučím. Tak to poznáte, to je to pro mě to nejtěžší. Já jsem kadeřník, to už jo? To už poznáme.